Mám tě rád. Je, to je ale pěkná žabka. Nesahej na mě. To je určitě ta, jak jí volíznete a svět je hnedle barevnější. 3 gramy tohodle jedu zabijou 10 000 myší, 10 až 20 lidí a 2 africký slony. Aha, tak to je asi jiný druh. Co to je? V podstatě klukovi puklo srdce. Zní to jako pohádka o princi žabáku. Jo, ale když ho políbíš, smrtelně se popálíš. Grimm. Premiéra dneska večer.